Dobrý den, vážení a milí přátelé. Zdravíme vás od krásného Miouška srdíčkového. Mioušek je po papání, je po inzulínu, je už to pradědeček stařinky, diabetes má a na prastará kolínka už má i chronicky nemocné ledvinové hodnoty. My se přiznáme, že čekáme vlastně na zlomový bod u kocourka, protože to jeho tělíčko je už, co se týče onemocnění, vlastně diabetu spojené s chronickým selháním ledvin, výrazné. A dokud papá a raduje se ze života, tak je to v pořádku, ale dříve či později samozřejmě dojde k tomu zlomovému bodu a je důležité kocourka hlídat, veterinárně kontrolovat. Teď i vlastně aktivněji a častěji měříme hladinu cukru v krvi a ono je to v průběhu času různý. Takže teď momentálně je to tak, že kocoureček milovaný, s kterým máme spojený mnohé, je v pohodě, papa a raduje se a máme z něj radost. Ale je to velký pacient a těch velkých pacientů je v srdíčkovém útulku mnoho. Je potřeba ho hlídat, kontrolovat, řešit a tak dále a tak dále. Když je paní doktorka nebo pan doktor v útulku, tak zavodňujeme do kožíšku a je to takový úžasný kočičí kluk, který vás všechny velmi, velmi zdraví. Přáteličkové, mějte se krásně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase a jsem ráda, že si Miouška teďka natáčím v jiné pozici, protože on většinou leží nahoře na škrabadýlku a ono se to natáčí ze škrabadýlka nebo z toho vršku hůře, nejde tolik vidět, navíc je černý s bílou tečkou na ocásku, ohromný krásný kocourek, který má za sebou velkou historii a přišel do útulku, když vznikala veterinární vyšetřovna, on tam byl ubytovaný jako zkrátka dobře jeden z prvních pacientů, bydlel tam dočasně, museli jsme ho stabilizovat po stabilizaci na klinice a tak dále. Mějte se, nashledanou, ozveme se zase.